Ok, to je zdar lidi, to vás u nový videa, tady lachty a příští týden je to přesně 10 let od vydání GTA 5 na PS3 a Xbox 360. Za těch necelých 10 let se nám to spousta změnilo. GTAčko už není takový, jaký jsme ho znali, když nám bylo 13. Většina lidí hraje stejně roleplay a ten originální online není už tak populární. Ovšem tenhle rok, vzhledem k tomu, že je to přesně 10 let od vydání toho GTAčka, tak se pro nás rockstáři připravili něco speciálního. Zároveň samozřejmě je to 10 let od vydání hry, takže kde je nějaký to pokračování, kde je GTA 6 i na to se dneska podíváme. Teď skoro každý týden něco nového unikne ohledně GTA 6. -ky. Takže pokud o to nechcete přijít, rozhodně doporučuji odběr se zvonečkem. Jdeme na to, chlapi. První věc, kterou bych tady chtěl asi zvýraznit, tak vlastně tam, kde začala GTA 5, tak tam už si ji teď nezahrajete. Což minimálně pro mě je hodně smutná změna, jelikož jsem úplně miloval jako malý klučina GTA na, na ps 3 Ale bohužel s novými abilitama a s pořád zvětšujícím se obsahem v tom GTA Online nemohla ps 3 ani Xbox 360 dlouhodobě obstát. Kdy přece jenom byl to z roku 2006, to už bude skoro 20 let. No a díky tomu byla v listopadu 2021 ukončena podpora pro GTA Online na Xbox 360 a PS 3 Teď zůstává jenom jediná otázka a to kdy se tohle přesně stejný stane pro PS4 a Xbox One. Tuhle celkem dost znepokojivou informaci jsme tady měli už před pár měsícema a to, že Rockstar ukončí support pro GTA Online pro tyhle dvě konzole. Můžou se to zároveň prodat PS5, které se v aktuální době strašně boostujou a počty PS5 každý den brutálně narůstají. Tak zároveň dalším faktorem je vydání GTA 5 Expanded a Enhanced Version. Díky této novince se GTA 5 stala dostupná na všech třech generacích konzolí a samozřejmě to Rockstar vydělalo nějaký ty další kechtáky. Jak jsme řekli na začátku, support pro PS3 a Xbox 360 už dávno skončil. Na tomu, že hráči na PS4 a Xbox One pozorují v aktuální době obrovský zvýšení problémů s výkonem, tak si fakt myslím, že bohužel pro vás, kdo vlastní tyhle konzole, je jenom otázka času, kdy to Rockstarři odstřihnou. No ale abychom už konečně odešli od nějakých těch negativních informací, díky nedávnému rozhovoru se CEO Take two Interactive, což vlastně je majitel společnosti Rockstar Games. A Rockstar jsou takzvaně ceřená firma. Tedy se na tomto rozhovoru podělil o dost informace. Můžeme plus minus odhadovat, kdy vyjde GTA 6. Mělo by to být plus minus uprostřed fiskálu 2025, což pokud nevíte, tak je od dubna 2024 až do března 2025. Což když si to vezme kolem a kolem, tak už není tak dlouho. Přece jenom, kdyby to byla ta půlka, tak je to přesně za rok. Ale tohle spekulování nechám už na vás. To jsem v tomto videu hlavně chtěl zúraznit, tak je přesně citace o tom, co Rockstar vlastně napsali včera, co se bude dít k desátému výročí GTA 5. Samozřejmě včera byl nový týdenní update, pokud jste neviděli, teď vám tady nahoře vyjde, tak když tak podívejte. Jsou tam docela svěží bonusy na ACID lepku, takže pokud máte rozhodně to vykešujte tenhle den. Na 10 teda na jejich stránce se jdem trošku dolů, tak tam najdete takový malinkatý schovaný článeček. Příští týden buďte v pozoru, jelikož se blíží speciální event, který bude oslavovat 10 let od vydání GTA 5. Do GTA Online přidáme nový kolektibly, brutální závod závodní bravado hot ring a mnohem více. Těšte se, chlapi. Jak jsem říkal, je to fakt je takový malinkatý schovaný článeček. O tom, že má být ten závodní helfer, víme už asi dlouho. Ošem, co mě zaujalo, tak jsou ty nový kolektibly. A nějaký ten speciální event. Přece jenom 10 let máš jednou v životě. Je to první krásný kulatý číslo. Takže očekávám od Rockstaru, že mě tenhle rok nesklamou a fakt to bude něco speciálního, ne jak minulý roky. Kdy to bylo, že jste dostali 25 C4 zdarma, to je jako kámo, jako OK, ale chápeš, to je prostě půp, nic. Za deset let se musíš vytazit s něčím speciálním, ne? Prostě armory, C4 a snacky zdarma. To prostě nepřipadá v úvahu. Nevím teda, jak to dostaři tady přesně myslej, jelikož je tady napsaný příští týden, což ale může být i neděle. Co skoro okolností je právě 17.9., kdy vyšla GTA 5. Ovšem, co je možný a k čemu se já přikláním víc, takže to dropnou už do 14. Ať máme čas o švrtka do švrtka na celý ten krásný eventíček. Teď zpátky k nějakým ten malinko negativním věcem a to, že Rockstarři začínají banovat mody do GTA 5. Což by mohla být celkem špatná špatná zpráva pro GTA 6. Mody jakož takový jsou obrovskou součástí GTAčka. Díky tomu, že je to open world hra, která má fakt spoustu věcí, které může nabídnout, tak díky modům se stává ještě o to víc úžasnější. Ovšem, kdyby tenhle trend banování různých modů nepřestal, a i s vydáním GTA 6 by se roztáře dávali pozor, co tam vlastně ty lidi přidávají, tak by se třeba nemuseli vidět ani někdy tyhle záběry. Jelikož ne, to, co je v pozadí, tak není GTA 6, je to pouze full mod GTA 5. Odlesky, grafika, nějaký auta, tohle fungovalo, i když mi bylo 8 a hrál jsem GTA San Andreas a naprosto jsem vyprosil bratránky, aby mi tam dali nějaký ty módy. Jelikož už v té době jsem miloval auta, takže nějaký ten Mercedes 63 tam prostě musela být. Pamatuju si, že tam jezdili trošku horší auta, nějaký Citroeny mi tam přejali, ale co bylo nejvíce her, tak to bylo samozřejmě Lambo Aventador, to bylo OP jak blázen. Takže jo, mody v GTA série mají fakt dlouhou historii, pouze třeba i starší jak já, tak si myslím, že jste to zažili a modovali jste sami svoje GTA San Andreas, to byla skvělá doba, ale nebudu tady takhle vzpomínat. Ten mod, o kterém jsem mluvil, který Rockstar vlastně zabanovali, tak druhá možnost oproti tomu, že by rockstáři začali disovat nějaký ty mody, tak je, že tenhle mod bude součástí GTA 6. Jelikož ve zkratce tenhle mod byl o tom, že jste vlastně mohli s jakýmkoliv NPCčkem vytvářet smyslplný konverzace. Zároveň tam byly přidány i různý NPC, které se bavili mezi sebou, tím pádem to vytvářelo mnohem živější zážitek z té hry. A na ulici nebyly pouze NPC, které mluvili po telefonu, ale i mezi sebou. Viděl jsem jedno skvělý video, kde vlastně týpek využíval tady ten AI mod, na to, abys těch NPCček ptal na různé otázky a co to vyplodilo, bylo docela zajímavý. Ale jak říkám, je dost možný, že právě tenhle ten mod a něco na ten způsob, že vlastně umělá inteligence bude vytvářet konverzace mezi NPCčkama a váma, což by vlastně taky znamenalo nikdy nekončící konverzace a ta hra by byla extrémně živá. A vy, jakožto hráč, byste vždycky dostali unikátní odpověď, jelikož si to ty z minulosti pamatuje. No, chlapci, GTA 6 podle mě bude brutální úletos a všechny ty věci, na kterých dělali za posledních 10, možná i víc let, se doufám a vyplatějí a tahle hra bude třeba i hrát desetiletí, století, nevím ty jo. Když se podívám na to, jak GTA 5 vypadá po deseti letech, jaký detaily, secret lokace, fakta a všechny možnosti, které jsou narvané do toho 100 GB balíčku tady jsou, tak se fakt nedokážu odhadnout, jak dlouho nám ta GTA 6 vydrží. Což nás dostává další věci a to, jak velká bude GTA 6. Jak asi tužíte každým novým updatem se GTA 5 zvětšuje na velikosti v GB. Když to vyšlo, mělo to nějakých 70 GB, něco kolem toho. Tedy se podíváme na Steam, tak tam máme 120 GB, což je vlastně 50 GB nárůst, což je docela dost. V podstatě necelý dvojnásobek a když si vezmeme, že GTA 6 mapa by měla být minimálně dvakrát větší než GTA 5, tak můžeme předpokládat, že čtvrt terabajtů rozhodně hitnem. Plus samozřejmě následující updaty, jelikož Rockstar za ty všechny roky zjistili, že update do onlineu jsou nejlepší, co může udělat. A samozřejmě nesmíme zapomenout na 100% inflaci každý rok. Bez toho by GTA Online nebylo GTA Online. Ještě na zpátky k těm modům, jak jste asi mohli slyšet, ať už z mýho videa nebo celkově prostě proletěl celý internet, tak turci Fifem se spřáhli s Rockstarama, což pro týpky, který například pro provozoval největší 5M servery, ať už na roleplay nebo na cokoliv free roam, nevím, je mi to asi jedno, tak někteří si těch začali oficiálně pracovat pro Rockstar Game, takže si samozřejmě zlepšili se týče výplaty, no a taky získali nějaký nový a zajímavý kontakty. Zatím se vůbec netuší, co Rockstarři plánují dělat s těma všema serverama, jelikož jich tam je několik set tisíc a vlastně kdykoliv se může přidat, ale pochybuju nebo nemyslím se úplně, že Rockstarři přešli z toho peer-to-peer -to -peer systému, který je aktuálně aktivní v GTA Online i díky tomu je tam spousta moderů, který prostě nikdy nebudou potrestaný, jelikož ty servery vlastně neběží na žádných serverech, ale vždycky to hostuje první hráč na lobině. A díky tomu, že tvůrci těch modmenů nejsou úplně troubové, tak to dokážou samozřejmě absolutně jednoduše obchcat. No ale s přístupem ke všem těchto těm serverům, který se Rockstar vlastně teď zpřístupnili, tak si myslím, že určitě je ve hře i varianta toho, že GTA 6 už nebude peer-to-peer, -peer, ale bude to normálně na hostující serverech od Rockstarů. Tím pádem by se jednou a proždy vyřešil problém s moderama v největším měřítku, samozřejmě nějaký ty to secret informations. Týpci, kteří si to modvinu prostě vyvinou sami a nikdy ho neprodávají, nikde ho nelíknou, tak to by v pořád fungovalo, že jo, vždycky se ten systém dá nějakou tou skulinkou obejít, ale rozhodně by to už nebylo v tak brutálním měřítku jako v GTA Online. Jak říkám, tam snad každý druhý je moder a není to úplně příjemný pro vás tam normálně hrát. Každopádně, borci, to nemění na tom, že stále čekáme na tu GTA 6. -ku. Pokud nechce přijít o žádné informace ohledně tohle titulu, doporučuji ten od Vesemračkem, ať vám nic neuteče. Pokud se vám cool, líbilo, budu velice rád za likos, mega tím pomůžete a jo, to je pro naše Díky moc za vaši pozornost a doufám, že tohle video příští rok už nebudu muset dělat a ta GTA 6 bude venku.